Ahoj, vítám vás u dalšího videa na kanálu Krimi Příběhy. Dnes bude řeč o smrti známého a mnohými milovaného herce Matthew a Perryho, který se proslavil především svou rolí Chandlera v seriálu Přátelé. Já osobně jsem jeho velkou faninkou a když jsem o jeho smrti uslyšela poprvé, byla jsem opravdu neskutečně smutná. Chandler byl vlastně mojí nejoblíbenější postavou z Přátel právě kvůli tomu, že divák je dokázal nejvíce rozesmát. A Chandler prostě je Matthew a Matthew je Chandler, to se nedá upřít. Matthew byl neskutečně vtipný a rozzářil životy mnohých, kteří mu budou navždy vděční za to, co jim svojí tvorbou přinesl do života. Když jsem začala číst o teoriích ohledně příspěvků, které přidával na svůj Instagram ve dnech předtím, než přišla ta smutná zpráva. Chtěla jsem se co nejdřív podívat a dozvědět se víc. Nebo. Pokud by to šlo přímo pravdu. A, a musím říct, že z toho skutečně mrazí. Vždy, když zemře člověk, který takhle pozitivně ovlivnil životy ostatních, je to šok a potom přijde vzpomínání. Tímto videem bych chtěla připomenout hlavně to, jakým člověkem Matthew byl. Bohužel, v sobotu 28. října 2023 se světem začala šířit zpráva o Perryho smrti a mnohé zarazil způsob, jakým 54 letý herec odešel z tohoto světa. A mnozí poukazovali na možnou spojitost nebo souvislost mezi Matthewovou smrtí a jeho zvláštními posledními příspěvky na Instagramu. Mnohým se zdá, jako by se snažil o své smrti dopředu informovat, nebo jako by aspoň dával vědět o tom, že mu není úplně nejlíp. A tak lidé přicházejí s různými teoriemi ohledně toho, proč by to dělal. Ovšem si řekneme v průběhu tohoto dnešního příběhu. Matthew Langford Perry se narodil 19. srpna 1969 ve městě Williamstown ve státě Massachusetts ve Spojených státech amerických. Jeho rodiči byli John Bennett Perry a Suzanne Mary Langford. John se živil jako herec a model a Suzanne byla kanadská novinářka, která se po rozvodu, ke kterému došlo před Matthewovými prvními narozeninami, vrátila do rodné Kanady. Matthew se tam odstěhoval s ní a chodil na základní školu Rockcliffe Park Public School, kam chodil spolu s budoucím kanadským premiérem Justinem Trudeauem. A Suzanne v 80. letech začala pracovat jako mluvčí Justinova otce, tehdejšího kanadského premiéra Pierre Trudeau. Matthew jako dítě miloval tenis, ve kterém byl tak úspěšný, že se ve svých 13 letech umístil na druhém místě mezi juniorskými hráči Kanady. Na střední školé ho ale uchvátilo herectví. V 15 letech se přestěhoval do Los Angeles, aby strávil nějaký čas se svým otcem. Ve studiu pak tedy pokračoval na Buckley School. Poté, co prohrál svůj první velký tenisový zápas ve Spojených státech amerických, rozhodl se místo profesionálního tenisty stát se hercem. Otci se to moc nezamlouvalo, věděl, že málo kdo v této branži uspěje, ale Matthew byl neoblomný. Navíc slíbil, že pokud do roka nesežene žádnou roli, půjde na vysokou. Chodil tedy na castingy a během toho si přivydělával v Los Angeleských restauracích. A v tom ho objevil režisér William Richard a nabídl mu, aby se zúčastnil konkurzu do jeho filmu Jimmy Rearden, který měl premiéru v roce 1988. A Matthew nakonec roli získal a byla to jeho první významná profesionální herecká zkušenost. Každopádně začínal už v seriálu Second Chance, který se vysílal v letech 1987 a 1988. V 90. letech ve věku 24 let získal ikonickou roli v seriálu Přátelé, který je naprosto kultovní záležitostí a asi každý ho zná. Vysílal se dlouhých 10 let, a to od roku 1994 do roku 2004. A tak se Matthew dostal k své nejznámější roli Chandlera Binga. Jeho postava byla stejně jako Matthew známá svým pohotovým a sarkastickým humorem. A některé hlášky vznikly díky improvizaci s ostatními herci na place. A Matthewovo hlášky byly prostě tak dobré, že si je tvůrci rozhodli v seriálu ponechat. Matthew se po prvních několika sériích stal zastáncem toho, aby všech šest představitelů hlavních postav dostávalo stejně vysoké platy, a to studio nakonec odsouhlasilo. Takže každý dostával 1 milion dolarů za epizodu. A po seriálu Přátelé Matthew získával i další role. Co se týče filmu, tak mě osobně nejvíc utkvěla v paměti jeho role ve filmu Můj soused Zabiják, ale hrál i v komedii Sloužit Sáře nebo Tři do Tanga. Jeho profesní život byl nabitý úspěchy, ale jeho osobní život byl plný strastí. Potýkal se se závislostí na alkoholu a lécích, což u něj vyvolalo různorodé zdravotní problémy. Nejprve přiznal svou závislost na lécích proti bolesti, zejména na Vykodinu, a to v roce 1997. Uvedl, že Vykodin začal brát potom, co si jim mírnil bolest, kterou utrpěl v důsledku zranění, ke kterému přišel při nehodě na vodním skútru. Dále přílek bral i kvůli bolestem, kterému způsobovaly zuby moudrosti. Bylo to přibližně v době natáčení třetí až šesté série seriálu, přátelé. Můžeme si všimnout, že v těch daných epizodách Matthew vypadá dost pohuble. Zhubl totiž až tak, že měl už jen 66 kg. A právě v této době začal i pít. V průběhu sedmé série se dal na odvykací léčbu. V roce 2000 byl hospitalizován kvůli zánětu slinivky břišní a v březnu 2001. Během natáčení filmu Sloužit sáře byl opět hospitalizován kvůli silným bolestem břicha. Během natáčení byl nocen podstoupit další odvěkací kůru, zahrnující kromě vykodinu a alkoholu i metadon a metamfetaminy, na kterých byl závislý též. Natáčení filmu kvůli tomu bylo na několik měsíců přerušeno a o metujovi a jeho závislostech se začalo hodně psát v médiích. Samozřejmě šlo o velice negativní články a on to nesnášel dobře a začal trpět depresemi. Své životní zkušenosti se rozhodl využít k tomu, aby pomáhal lidem, kteří rovněž bojovali se závislostmi. Stal se zastáncem léčby pachatelů nenásilných drogových trestných činů, kteří po svém odsouzení končili místo v léčebně ve vězení. Teď cituji z Wikipedie. V roce 2011 jako hvězdný mluvčí Národní asociace profesionálních drogových soudů zúčastnil jednání kapitolu, kam přišel lobovat u členů kongresu za finanční podporu 86 milionů dolarů na speciální soudní programy pro drogově závislé. Matthew si nakonec se svými závislostmi a depresemi vypořádal a v roce 2013 byl za přítomnosti specialisty na závislosti Earla Hightowera v Bílém domě oceněn cenou Champion of Recovery od Úřadu pro národní protidrogovou politiku Obamovy administrativy. Poté Earl Hightower Matthewovi pomohl přebudovat jeho bývalé sídlo v Malibu na Centrum pro léčení závislostí, které nazvali Perry House. Konec citace. Jeho boj byl naprosto obdivuhodný. Matthew se snažil co nejvíce pomáhat lidem, kteří se potýkali se stejnými problémy jako on. Záleželo mu na tom, aby věděli, že v tom nejsou sami. Chtěl být pro ostatní oporou a skutečně jí byl. Zhruba před rokem byl na tiskovém turné k vydání své knihy, memoáru nazvaného Přátelé lásky a ten ohromný průšvih. A tím ohromným průšvihem samozřejmě myslel své závislosti. V knize prozradil, že se v roce 2018 přiblížil smrti, když podstoupil operaci tlustého střeva. Uvedl, že jeho tlusté střevo explodovalo kvůli nadměrnému užívání opioidů a on strávil dva týdny v kómatu a pět měsíců v nemocnici. Devět měsíců také používal kolostomický sáček, který, jak poznamenal, se nejméně 55krát protrhl. Uvedl, byl jsem na opiátech a bez opiátů a zase na různých opiátech tak dlouho, že jsem trpěl situací, která se stává jen části populace. Ano, napsal, že jeho orgán explodoval a podělil se i o to, že po prvním sedmihodinovém urgentním zákroku musel podstoupit 14 následných operací. Dále dodal, Opiáty způsobují zácpu, je to tak trochu poetické. Byl jsem tak plný sraček, že mě to málem zabilo. Jeho rodině a přátelům prý bylo řečeno, Matthew má dvouprocentní šanci, že přežije noc. Dále k tomu v knize napsal, budu muset prožít zbytek svých dní s vědomím, že má matka a ostatní tato slova slyšeli. Přiznal i to, že v roce 2020, když byl v léčebném centru ve Švýcarsku během natáčení filmu K zemi hleď, falšoval příznaky, aby dostal recept na hydrokodon. Ve filmu si zahráli třeba i Leonardo DiCaprio, Jennifer Lawrence a Meryl Streep. Matthew uvedl, dostal jsem injekci v 11 hodin dopoledne. Probudil jsem se o 11 hodin později v jiné nemocnici. Podle všeho mi Propofol zastavil srdce na pět minut. Dále k tomu napsal. Nic netlouklo. Bylo mi řečeno, že nějaký statný švýcar opravdu nechtěl, aby mu na stole zemřel chlapík z přátel a celých pět minut mě resuscitoval a mlátil a bušil mi do hrudníku. Kdybych nebyl v přátelích, přestal by po třech minutách? Zase mi přátelé zachránili život? Tohle mu však způsobilo zlomeninu osmi žeber a měl příliš velké bolesti na to, aby mohl pokračovat v natáčení filmu k zemi hleď, takže se role musel vzdát. Jeho závislost byla v jednu dobu tak velká, že v době, kdy neměl přístup k práškům, na kterých byl závislý, chodil na otevřené prohytky nemovitostí. Ne proto, že by měl zájem o koupi domu nebo bytu, ale aby zjistil, zda může ukrást léky z lékárniček majitelů. V knize dále uvedl, že na odvykací a ozdravné kůry vynaložil téměř 7 milionů dolarů. Napsal: "Utratil jsem až 7 milionů dolarů za to, abych vystřízlivěl. Absolvoval jsem 6 tisíc setkání anonymních alkoholiků. To není přehánění, spíš odhad. 15krát jsem byl na odvykací kůře. Byl jsem v psychiatrické léčebně. 30 let jsem chodil dvakrát týdně na terapii." a byl jsem na Prahu smrti. Dále napsal, střízlivost se nyní stala nejdůležitější věcí v mém životě, protože jsem se naučil, že když před střízlivost postavíte cokoliv, tak o to cokoliv stejně přijdete, když budete pít. Bohužel v sobotu 28. září 2023 už Matthew smrti neunikl právě toho dne, přesně v 16 hodin a 7 minut, někdo zatelefonoval na tísňovou linku 911 a oznámil nouzovou situaci na Perryho adrese ve čtvrti Pacific Palisades v Los Angeles. Tento telefonát je už zveřejněný, ale je strašně vypípaný, v podstatě nic tam nejde slyšet, tedy kromě slova drowning, takže ho sem dávat nebudu, nepřijde mi to vůbec nějak prospěšné, ale dá se to najít online. Mluvčí Los Angeleských hasičů Brian Humphrey uvedl, že první záchranáři vyjeli na základě telefonátu ohledně blíže nespecifikované nehody ve vodě. Podle něj nebyl nikdo převezen do nemocnice a na místě byli policisté ze západní části Los Angeles. Později v sobotu dva policejní zdroje uvedli, že na místě zasahovalo také oddělení loupeží a vražd Los Angeleské policie, které vyšetřuje závažné trestné činy a případy týkající se celebrit. Zdroje zdůraznili, že se jedná o vyšetřování úmrtí bez známek cizího zavinění. Uvedli, že se očekává, že soudní lékař okresu Los Angeles provede pitvu a možná určí příčinu a způsob smrti. Další podrobnosti o Matthewově smrti nebyly v sobotu večer bezprostředně k dispozici. Více jsme se dozvěděli v neděli. Dle dostupných informací byl Matthew Perry nalezen mrtvý ve své výřivce. Jako první o jeho smrti informoval server TMZ s odvoláním na policejní zdroje. V den své smrti, než šel do výřivky, Matthew údajně hrál dvě hodiny pickleball, což je v podstatě sport podobný tenisu, ale na menším kurtu s trošku jinými pálkami a tak dále. Hrál ho dvě hodiny v Rivera County klubu poblíž svého domu. Po návratu domu požádal svého asistenta, aby mu vyzvedl nový iPhone a nové dioptrické brýle. O pouhé dvě hodiny později asistent objevil Matthewa ve výřivce v bezvědomí a zavolal záchranku. Psalo se, že na místě nebyly nalezeny žádné drogy, ale byly objeveny nějaké prášky na předpis. Úřady upřesnili, že v prostorách nebyly nalezeny žádné nelegální drogy. Podle TMZ mezi nalezenými léky byly antidepresiva, Léky proti úzkosti a lék na chronickou obstrukční plicní nemoc, což je onemocnění charakterizované zablokováním průtoku vzduchu a problémy souvisejícími s dýcháním, které často souvisí s kouřením cigaret. A Matthew kouřil skoro celý život. Není podezření na cizí zavinění a první záchranáři byli údajně přivoláni kvůli zástavě srdce. V neděli se všude psalo o tom, že se zdá, že se Matthew utopil koroner okresu Los Angeles, který ho smrt potvrdil a provede pitvu a toxikologii, aby zjistil, zda se v době jeho umrtí v jeho těle nacházely některé z těchto léků na předpis. Výsledky však mohou být k dispozici až za několik měsíců. Lidé samozřejmě i hned začali spekulovat, jestli se Matthew třeba neopil a poté neusnul a v důsledku se v té výřivce neutopil. Ale jak již bylo řečeno, na místě prý nebyly nalezeny žádné drogy, a tudíž lidé soudí, že ani žádný alkohol a to, že se v některých zdrojích psalo o zástavě srdce, by tedy mohlo znamenat, že Matthewovi srdce selhalo přímo ve výřivce a vlastně následně se utopil, takže tohle je teď jedna z hlavních možností. No a Matthew měl účet na Instagramu, na který nepřidával obsah příliš často, ale ve dnech před smrtí přidával víc, o hodně víc. Lidé si toho všimli a psali mu, že jsou moc rádi. Jenže jiní lidé se o ně začali bát. Některým se příspěvky zdály být zvláštní, jako by snad měli skrytý podtext, nějaký skrytý význam. Někteří to ještě před jeho smrtí označovali vloženě zavolání o pomoc. Matthew byl velkým fanouškem Batmana a často se k němu přirovnával a mluvil o sobě jako o Metmenovi. Chtěl být známý pro svou pomoc lidem a ne pro svou slávu a roli v seriálu Přátelé. Uvedl, že se v Batmanovi zhlédl, protože Batman, mladý, strápený člověk, se snažil své utrpení překonat pomocí druhým. A tak se z ní stal bojovník se zločinem, který má silný smysl pro spravedlnost. Matthew tohoto superhrdinu označil za bohatého samotáře, což byl popis, s nímž se Prý stotožnil poté. Co se dostal k rolím ve filmech režiséra Christophera Nolena? Jeho zálibu v tomto superhrdinovi lze vidět ve všech jeho sedmi posledních příspěvcích na Instagramu, které odkazovali na Batmana. Ať už to bylo tím, že sdílel fotky loga Batmana, anebo jen tím, že se nazýval Madman. I poslední kapitola v jeho knize nese název Batman a proto teď přijde některým lidem zvláštní, že jeho poslední příspěvky se snad všechny týkaly Batmana. Nebo spíše všechny. Pojďme se na ně podívat. Tohle je Perryho Instagram. Tento příspěvek přidal 18. dubna 2023. Jde o příspěvek, který souvisí s jeho knihou. Pokud půjdeme dál, tak můžeme vidět, že další post je až z října 2023, konkrétně z 11. října. Takže všechny ty další příspěvky přidal za velmi krátkou dobu, a to jen za 12 dní. A na to u něj fanoušci nebyli zvyklí, že by takhle často přidával na Instagram a ještě poměrně osobní věci. 16. října přidal fotku se svým otcem, napsal k ní: Tohle jsem já a můj otec John. Oba držíme pití. Hned dalšího dne přidal příspěvek týkající se Batmana. Šlo o video, ve kterém lze vidět strop, který svými světly připomíná hvězdnou oblohu. V místnosti jsou dvě obrazovky, na kterých lze spatřit nápis The Batman a tuším, že jde o grafiku k poslednímu filmu Batman, vydanému v roce 2022. Na stropě a tedy na pomyslné obloze lze vidět i vysílání něčeho, čemu se říká Bat Signal. Matthew to tam měl vytvořené z takových červených malých LED světel. Tento slavný Batmanův netopíří signál je zařízení pro nouzový signál, které se objevuje v komiksech vydávaných nakladatelstvím DC Comics. Jde v podstatě o prostředek k zavolání superhrdiny, když je potřeba jeho pomoc. Jde prostě o promítání té, já nevím, siluety, netopíra, prostě Batmana, na budovy nebo třeba právě na oblohu. Matthewovi fanoušci se domnívají, že ve dnech před svým odchodem možná svými příspěvky vysílal svůj vlastní B signal, tento netopíří signál, a volal o pomoc. Matthew prý totiž ve své knize píše, že až nastane den nebo dny, kdy bude potřebovat pomoc, vyšle svůj b signal. Lidé se bojí, že v posledních dnech možná znovu propadl své závislosti nebo depresím. Někteří o tom dokonce psali do komentářů ještě předtím, než Matthew zemřel. Měli zkrátka špatné tušení. A musím říct, že až se dostaneme na konec a podíváme se na všechny ty příspěvky, tak si uděláme takové zhrnutí a do té doby to všechno možná nebude vypadat nějak podezřele, nebo spíš ne tolik. Ale u toho zhrnutí to prostě bude vypadat při nejmenším jako zvláštní náhoda. I mně to tak připadne a to nejsem žádný blázen, který uvěří každé konspiraci, takže pokračujme. 19. října Matthew přidal fotku svého bazénu, na jehož spodu má z červených let světel vytvořený opět ten B Signal. Takže opět obrys netopíra, logo Batmana. Stejně tak jako tomu je na stropě té místnosti, kterou natáčel v předchozím příspěvku. K této fotce napsal zpěte klidně, dneska hlídám město, Metman. 22. října přidal fotku dalšího bed signálu, tentokrát na ničem, co vypadá jako světelná tabule, na které je ještě i nápis Batman hraje pickleball. A ano, onen pickleball Matthew hrál v hodinách před svou smrtí. K tomuto příspěvku Matthew napsal VTF. Pak k tomu přidal i komentář ve znění v klidu odpočívejte. Jsem na vysoké budově. Tento komentář mnohé zarazil. Ač může jít jen o odkaz na Batmana, mnozí v tom vidí dvojsmysl právě nějaký ten skrytý význam. Protože by se to mohlo nechat interpretovat i o dost jinak. První půlka nápadně připomíná: Odpočívej v pokoji, a druhá půlka zase může připomínat něco, co by mohl pronést člověk, který se chce zabít. Každopádně opět může jít a nejspíše jde zkrátka jen o další odkaz na film Batman a o nic jiného. Ale ano, i tohle lidi zarazilo už když Matthew ten příspěvek přidal, tudíž zhruba týden před jeho smrtí. Lidé se v komentářích ptali, jestli je v pořádku a jestli se něco neděje. Takže si lidé nemůžou pomoct a myslí na to, zda to skutečně nebyl nějaký dvojsmysl, když to už tehdy tolik lidí zarazilo. Dalším příspěvkem, přidaným dne 23. října, je video, na kterém ruka položí na kuchyňskou desku nebo na stůl tři kusy nějakých červených bobulí. Um, lidé píšou, že nejspíš jde o zmražené hrozny nebo o brusinky. V popisku se píše, tohle jsem dnes musel jíst. Madman. I pod tímto příspěvkem několik dní před jeho smrtí lidé psali komentáře, ve kterých se ho ptali, jestli je vše v pořádku. Jedna žena tam napsala, Zlato, je všechno v pořádku. A po jeho smrti se jí tam lidé ptali, proč to napsala. A ona odepsala, že ho neznala osobně, ale v poslední době jí ty příspěvky připadaly divné a měla špatný pocit. Pocit, že se něco děje a Matthewovi není dobře. Napsala i to, že věří, že se těmito příspěvky Matthew loučil. Takže opět tohle lidi dost zaráží že se už tehdy našlo tolik lidí, kterým ty posty neseděly. Lidé v komentářích pod tímto příspěvkem vytahují fakt, že Dolores O'Rourden, zpěvačka známé skupiny Cranberries, The Cranberries, v překladu Brusinky, zemřela v roce 2018 ve svém hotelovém pokoji v londýnském Hilton Hotelu. Utopila se ve vaně v důsledku intoxikace alkoholem. Prostě se opila a bohužel usnula a následně se utopila. A lidé hned hledali podobnost mezi Matthewem, faktem, že pár dní před smrtí přidal video s ničím, co vypadá jako brusinky a smrtí této zpěvačky. A ač se mi moc nechce, ale vím, že mám být prostě nezaujatá a tak dále, tak to zmíním. Mnozí mají za to, že na tom videu jsou plody samorostlíku. Já bych s jistotou řekla, že tomu tak není, protože bobule samorostlíku jsou podle mě o dost menší, ale v těchto věcech se vůbec nevyznám, takže nevím. No a celá rostlina je jedovatá a její bobule obzvláště. Cituji z Wikipedie. V lékařství se dříve užívalo kořené nebo natě jako laxativa a narkotika, v malých dávkách také jako analgetika a sedativa. Na konci středověku se kořen používal též při ženských chorobách, astmatu a bolestech hlavy. Větší dávky se podávaly i jako protijet při otravách. V lidovém lékařství se kořene používá k vyvolání zvracení, proti epilepsii a zevně při bolestech zubů. V současnosti se léčivých látek z kořenů používá v homeopatických lécích proti revmatismu. Celá rostlina samorostlíku obsahuje alkaloid, který při nevědomém požití může způsobit těžkou gastroenteritidu. Což je tuším právě něco, s čím měl Matthew problémy ale pokračujeme, ale protože rostlina, včetně plodů, je nechutně hořká, nejsou případy těchto otrav zaznamenány. Takže opět, někteří tady vidí spojitost mezi tím, že je ta rostlina jedovatá a tím, k čemu se používala a tak dále a co způsobuje a periho smrtí. Ale jak říkám, to na videu Prostě vůbec nevypadá jako Bobule samorostlíku, nebo tedy něco to tak nepřipadá. Určitě mi dejte vědět, co se o tom myslíte vy. Ještě stejného dne, tedy 23. října, Matthew přidal ještě i fotku Díně s vydlabaným logem Batmana. K tomu napsal: Víte, co tím myslím? Pod tímto příspěvkem je opět velké množství hodně lajkovaných komentářů, které jejich autoři přidali ještě před Matthewovou smrtí. Jedním z nich je tento. Někdo další, kdo četl knihu a vidí v tom tu nebezpečnou spojitost. Autorka tím měla na mysli nejspíš právě tu poslední kapitolu Matiovi knihy, ve které tak nějak zhrnul svůj život a ohlíží se za ním. Napsal mimo jiné i toto: Mé oči jsou teď zalité slzami. Moře se zdálo být dál ode mě, jako sen. A tak zavírám oči a cítím velkou vděčnost za všechno, co jsem se za život naučil. Za jizvy na mém břiše, které dokazují, že jsem žil život, za který stálo bojovat. Byl jsem vděčný, že jsem mohl pomáhat svým blížním v dobách nesnází a těžkostí a jaký to byl dar. Konec citace. A jen pro upřesnění tohle byl můj překlad úryvku z knihy v angličtině, takže ti, co knihu vlastní v češtině, budou mít třeba jiný, ale jistě skoro stejný překlad. Ještě přečtu jeden další komentář, který někdo přidal v den zveřejnění tohoto příspěvku a tedy před smrtí Perryho. Stojí v něm. Takže Mete víš, že někteří z nás o tebe teď mají trochu strach. Doufám, že se jen trochu potrhle bavíš nebo naznačuješ nový projekt. Ty fanoušci tě zbožňují a chtějí, abys byl šťastný a zdravý. Prosím, dávej na sebe pozor. Děkuji. Opravdu velká spousta metových fanoušků měla za to, že tyto příspěvky byly vysíláním prozby o pomoc, tedy toho, čemu se říká B-signal. Přeci jen o tom psal ve své knize. Protože i když byl fanouškem Batmana, tak do té doby, do října 2023, na svůj Instagram přidal jen jeden jediný příspěvek s Batmanem, pokud jsem to spočítala dobře. A opět stále ještě 23. října Matthew přidal post s videem měsíce s popiskem. Chápete, co se vám tím snažím říct jsem metman. Opět jeden z nejlajkovanějších komentářů napsal člověk, který se ometa už toho 23. bál. V komentáři se píše Jsi v pohodě měli bychom poslat pro pomoc? V jiném komentáři stojí Snaží se nám něco sdělit? A je tam velká spousta komentářů nesoucích se v podobném duchu a opět 23. října. Takže to máme čtyři příspěvky v jeden den. Matthew přidal fotografii přímo ze své výřivky. Nad ním je vidět i onen měsíc, který natáčel na předchozím postu. K této fotce z výřivky napsal Aha, takže teplá voda, která víří kolem tebe, ti dělá dobře? Jsem Metman. V této výřivce Matthew o pět dní později, tedy 28. října, zemřel. A je to jeho poslední příspěvek, podle přesvědčení mnohých tedy příspěvky divně souvisejí s Matthewovou smrtí. Videa a fotky loga Batmana byly podle mnohých bad signals, kterými prosil o pomoc. Nebo to zkrátka značilo, že se něco děje, že s ním třeba není všechno v pořádku. Fotka, na které se píše, že Batman hraje pickleball, je podle některých fanoušků divná proto, protože med zemřel v den, kdy ho hrál. Byla to nejspíš poslední věc, kterou dělal, než šel do výřivky. Dále je tam ta záležitost s Brusinkami a zpívačkou z s Cranberries. A mm, je tak nějak jisté, že ti dva měli velice podobný způsob smrti, co se utopení týče. Dále ta fotka Díně prý může odkazovat na to, že Matthew zemřel, nebo že měl zemřít, nebo že zemře kolem Halloweenu. Video měsíce je divné, protože Matthew zemřel přímo v den úplníku. A hned další poslední fotka je z která se mu stala osudnou. Takže ano, Takhle, když to zhrneme, to skutečně vypadá trochu divně, ale co přesně to má znamenat? Co, co přesně zatím má stát? Samozřejmě, že někteří věří, že to byla sebevražda a sám to takhle naplánoval, ale já osobně tomu nevěřím a vůbec si to nemyslím. Podle mě to nejspíš bude shoda náhod. Ale taková ta kdy to osud tak nějak zařídí, že to vlastně náhoda není. Nevím, jak to vysvětlit. Samozřejmě, že lidé přicházejí i s tím, že byl Matthew u příležitosti Halloweena obětí temným silám, které vládnou Hollywoodu. A právě proto jsou ty příspěvky tak divné, protože po téhle stránce jakoby nic není náhoda a neznamená to samozřejmě, že tam někdo přišel a zabil ho. Všechno to má být spirituální. Je samozřejmostí, že lidé nechtějí uvěřit tomu, že odešel někdo, kdo tak pozitivně ovlivnil jejich životy je přirozené chtít tu záhodu rozluštit a chtít se dozvědět víc, protože i když ho lidé neznali osobně, znali ho ze svých obrazovek. Byl u nich doma a pomáhal jim překonávat těžké časy. Je jasné, že se o tomhle všem bude mluvit a možná to lidé berou tak, že se mu tím v podstatě snaží pomoct, že se snaží jakoby dojít spravedlnosti. Já musím říct, že mi to opravdu přijde zvláštní, Um, jak se to všechno vyvrbilo, jak se to všechno stalo. Přijde mi opravdu zvláštní, že ta poslední fotka je z té výřivky vložně z toho mrazí, ale nevím, jestli se tím hledat něco víc nebo ne. Jisté je to, že bychom si měli připomínat právě hlavně Matthewovo život. Říkala jsem si, že je mi líto, že nám Matthew už nemůže dál přinášet radost, protože odešel z tohoto světa, ale uvědomila jsem si, že je to naprostá blbost a jeho odkaz, ať už v podobě role Chandlera nebo v jeho pomoci lidem bojujícím se závislostmi, to zůstane navždy. Přesně tak, jak chtěl. A to, jakým způsobem zemřel na tom nic, nezmění. Můj názor na něj rozhodně nezmění to, že kdyby jsme se dozvěděli, že před utopením spolikal nějaké prášky. Prostě to byla nehoda, ať to bylo jakkoliv. Je to obrovská tragédie, se kterou se teď musí vyrovnávat spousta fanoušků i lidé, kteří Matthewovi byli skutečně blízcí. Můžeme opravdu jen s láskou vzpomínat. Všem vám děkuji za zhlédnutí videa a budu se na vás těšit zase příště. A aby vám další video neuniklo, tak určitě dejte odběr kanálu Krimi Příběhy a se mějte krásně.